We are here in Juliska, originally a football venue, but the handball team of Dukla Prague is training here as well. But we have here inflatable hall where we'll play in a few minutes the team of Lokomotiva Vršovice. So let's ask them how they are feeling before the match. Chlapci, kde je mluvčí? Kde chcete mluvit, to je asi jedno. Jak... První otázka asi úplně jednoduchá, jak jste se vyspali po prvním dnu Pragáče? Jak jsem se vyspal? Já jsem se vyspal dobře, nevím jak kluci. Doufám, že to dneska půjde. To je asi tak všechno. No. Takže doplňovali jste síly, že jste spát po večerníčku, jo? Nebo byla nějaká oslavička předchozích výsledků? Moc se oslavat nebylo, takže já jsem šel spát po večerníčku, takže nevím. No. Co říkáte na nafukovačku? Přece jenom je to trošičku netradiční, jakoby proházenou, hlavně i ten povrch, ale musíte se s tím poprat. Tak my jsme zvyklí, tady my jsme na Sokole ve Vršovicích, tak tam máme taky tartán, takže to je úplně to samý, takže... Rychlá síla, Lokomotiva!